A to byly dneska poslední stupně vítězů, ještě nezbytné foto. Pěkně k sobě, tak vítězce, chlapi, se přimáčněte. Ano. A budete v nějakém časopise kriminální útry na pádra. Takže na kůň a slavnostní defilé. Věnoušku, kolik začnem? Už je to postavený, jo? Takže Iva Holíková nám určitě zavede koně do slavnostního defile, jedno kolo společný a potom ať si to vychutná sama. Takže vítězka oblastního mistrovství seniorů Středočeské oblasti je Iva Holíková, Lunaté. Druhý Tomáš Lomský, Spíkine, třetí Marek Zbořil, Adria, pět, čtvrtá Jana Prdíčková, Kaskája a pátá Pavla Mikešová, Oranž. Tak a Iva Holíková má možnost ještě jedno kolo jenom pro sebe. Ať si zacvala. A to je vítězka Iva Holíková, Luna Tézka a Dani Zbožnice. Tak.